tady rád poreferoval o tom, jak moc rád mluvím. Ostatně to je jeden z důvodů, proč tady teďka před vámi stojím, protože já si mluvení užívám, užívám si každé slovo. A konverzace s kýmkoliv, na jakékoliv téma, je pro mě naprostým vrcholem blaha. Naprostým orgazmickým zážitkem, který stimuluje můj hypotalamus a vyplavování serotoninu, dopaminu a endorfinu mě posunuje až na stejný kraj nirvány. To bylo trochu moc, že? V každém případě chtěl jsem říct to, že mě opravdu řeč velice, velice baví a fascinuje, jakým způsobem se vyvinula z nějakých prehistorických skřeků a pazvuků až po nějaké první slova, až po tedy nějaký souvislý dialog plný doplňujících otázek. A i když si to možná neuvědomujete, tak naše řeč mohla bez otázek vypadat zhruba takhle. Dej mi banán. Nedám banán. Dej mi tvůj banán. Nedám banán. Dej mi tvůj banán. Nedám banán, nechci banán. A tak dále, až se o to ti dva porvali. Ale stačilo, aby jeden gorilák přišel za tím druhým a zeptal se, z jakého důvodu mi nechceš dát tvůj banán? Jelikož mám jenom jeden a mám na něj chuť. Aha, tak já půjdu do lesa a najdu si svůj. Otázky. Bravo, evoluce. Ale pak jsme začali my lidi vymýšlet otázky, které jsou trochu zbytečné a dle mého názoru trochu debilní. Takovým typickým příkladem je, váš partner přijde domů a už od dveří vidí, že koš na odpadky není vynešen. Ale to mu nezabrání se zeptat. Ty jsi ten koš nevynesl? Jak na takovouhle otázku chcete jako smysluplně reagovat? A vůbec, proč na ní máte reagovat? Není to zbytečné plýtvání energie? Nebo byť jen dechu? Ale můžete udělat třeba toto. A ne, nevynesl. To, co teď vidíš, není halucinace. Nezdá se ti to? Je to krutá realita, lásko. A já tě s tím teď rád seznámím. Pojď. A nebo naopak. Ale ano, vynesl. Ale bylo mi těch odpadků líto, tak jsem je zase pozbíral a donesl zpátky. Takovým dalším příkladem je, onehdá jsme byli s kamarády v hospodě, vyjdeme na ulici a chvilku tam postáváme, já stojím kousek opodál a najednou si to štráduje po ulici takový ten typický borec s malou sebeúctou. Poznáte ho tak, že má ramena jak po obrně, v obličeji má nenávist a v očích napsáno Světe, sereš mě! A samozřejmě si to štráduje po té ulici a i když ta ulice měla asi 20 metrů, tak samozřejmě, že se mu stál v cestě. To znamená, že do mě tím ramenem napálil a mně celá ta situace přišla tak absurdní, že jediné, co jsem na to řekl, bylo načež náš borec s malou sebeúctou, říkejme mu třeba borec s malou sebeúctou, šel, zastavil se, chvíli teatrálně stál zády, pak se otočil, přišel ke mně až na 20 čísel. Samozřejmě moc lidí se na mě tímhletím způsobem nedívá, takže díval se zhruba tímhletím způsobem. A zeptal se, co jsi to řek? Jak na takhle debilní otázku odpovědět? Víš, neřekl jsem vůbec nic, pouze jsem se zasmál, což je emoční proces vyvolaný subjektivním zážitkem libosti a je doprovázen určitými fyziologickými změnami, jako je například změna rychlosti tepu a dechu a pracuje při něm především bránice. Ale v řečí to nemá vůbec nic společného.
Borec se změnil v prach a odvál ho vítr. A tak radím vám, zkuste někdy zareagovat na debilní otázku trochu jinak, trochu netradičně a uvidíte, co se stane. V restauraci dáte si něco? Ne. Budu tady sedět a čumět do zdi. Po dvou hodinách se zvednu a půjdu domů. Máte s tím problém? A nebo manželka. Ty jsi chlastal? Ne. Mám otřes mozku a proto se tady motám a zvracím ti do lodiček. Nebo váš spolubydlící. Spíš? Ne, teď se ti zdám. Dívej, dám ti ráno a tebe to vůbec nebude bolet. A nebo milenec? Proč jsi tak krásná? Jednoduše, protože ti tvoje nadrženost zatemnila mozek. V každém případě, já se velice těším na svoji další cestu vlakem. Protože až budu sedět v kupéčku sám a přijde nějaký cestující, otevře a zeptá se, je tady volno a automaticky si začne sedat, tak já budu schovaný u okénka a udělám. Ne, není tady volno. Jsem totiž Sněhurka a čekám tady na svých 7 trpaslíků. A ty jako jeden z nich nevypadáš. Děkuji.